Vítejte u 8. dílu Hrajeme na tabletu, kde si ukazujeme zajímavé hry na mobily a tablety. Dnes se podíváme na hru Try Harder, pokračovat budeme hrou Slippy Slopes, no a zakončíme to opět ketchupem, a to hrou Triple Jump. Nicméně Hrajeme na tabletu právě začíná. Jako první hru tu dnes máme hru Try Harder od Turner Broadcasting System. No a o co v této hře? Skáčete, no a chcete získat co nejvyššího skóre. Vždy, když někde skočíte, zarve to na vás Try Harder. No a to je celá podstata hry. Ale myslím si, že je velmi zajímavá a zábavná. No k tomu se dostaneme časem. Tento zajímavý... Nevím, jak bych to nazval, tato zajímavá postava prostě vždy běží, no a vy musíte překonat překážky. Co je zajímavostí, tak vždy, když umřete, tak vaše mrtvola na daném místě zůstane, takže vám to někdy usnadní práci. Když zemřete například třikrát na nějaké ploše, kde jsou nějaké bodláky, no tak prakticky přeběhnete přes mrtvoli a nemůže vás to zabít. Jak vidíte zde, mrtvol už je tu doopravdy hodně. Nahoře vpravo potom vidíte mé aktuální nejvyšší skóre, což je 367. No, a teď jsem ale umřel, jak jste viděli. Hra má velice pěknou muziku, kterou bych u této hry chtěl velice, ale velice vyslovit a ještě jednou za ní poděkovat, že tato hudba se doopravdy povedla. Grafika hry, no, takový, no k této hře to je prostě standard, nic se nemění, kolo je vždy prakticky stejné, aspoň jsem doposud tedy každé kolo měl, nevím, jestli je to v nějakých dalších kolech nebo spíše v nějakém pokračování, nevím jak to přesně, jestli to je jinačí. Za běhu získáváte ještě takovéto specialitky, například když skočíte, že letíte s takovou tou vaší deskou, kterou máte na zádech, nebo že se stočíte do klubíčka, no což se mi teď nepovedlo. Vlevo potom máte klasické nastavení, zapnutí zvuku, reset, retry, no a další. A ještě hide score, kde se ukážou nějaké ty statistiky. Za všechen čas, no a za ten aktuální body, score, no a tak dále. Vidíte, že bez score už mám vlastně 2075. No a to by bylo asi k této hře všechno. Takže docela poměrně zajímavá hra, kterou bych vám určitě doporučil na vyzkoušení. Hra je zatím dostupná pouze na iOS. Jako druhou hru tu máme hru Slippy Slopes, opět od Absolute Games. No a hra by se dala prakticky přirovnat k něčemu podobného, co jsme tu měli v předešlém díle, pokud mě aktivně sledujete. No a to byla hra Yetin Mountain, Skying Yeti Mountain, jak jsme tam lyžovali. Ale je tu rozdíl, že u této lyžovací hry nesmíte doopravdy do toho praporku, do těch dvou praporků, mezi kterými musíte projet, nesmíte vůbec ani se dotknout, nebo umřete. Prakticky čeho se dotknete, poté se hra zruší. A váš cíl je nazbírat co nejvyšší skóre. A na to neslouží tyto mince, které byste možná řekli, že jsou ke sbírání a nakupování nových věcí na postavu, což tu nefunguje, postavu tu vůbec nevylepšujete. Mince slouží k tomu, aby vám zvyšovali skóre, takže jedna mince rovná se jeden bod. No a prostě získat co nejvyšší skóre. Cestu vám může také znepříjemnit několik věcí. A je jich hned několik. Například lidé na lanovce, lidé jak lyžují, několik domů, překážek, hotelů, no a je toho doopravdy spoustu. Nicméně, podívejme se na to sami. Vidíte, že ty tratě jsou tu doopravdy někdy těžké, no a stihnout, uhnout, no prostě to nestihnete. Můžete jít i přes tuto vodu, což se někdy vyplatí. No a já jsem opět umřel.
Jak vidíte, tak i za vašimi lyžemi je vidět aspoň stopa, což se mi líbí a což by u takovýchto lyžovacích her mělo být vždy samozřejmostí. No, na termose já nikdy nesedu. Nemůžete tu prakticky brzdit, musíte prostě umět hodně dobře lyžovat. No, hodně rychle, prostě sjíždět slalom. No, není to vždy úplně jednoduché, jak je vidět. Oh, zase ten strom. No a to by prakticky asi mohla, možná bylo k této hře všechno. Prostě klasická hra, která vás dokáže někdy vynervovat, ale když prostě chcete dokázat něco lepšího, větší skóre, no tak si myslím, že vás možná chvíli zabaví. Oh, ale už mě to taky docela začíná lízt nervy. No, já už na to radši kašlu. Hra je zatím dostupná pouze na iOS. No a jako obvykle to zakončíme ketchupem a to hrou Triple Jump. No a proč triple? Protože to je trojitý skok. U většiny ketchupových her jsme vždy byli zvyklí, nebo spíše u většiny, pokud si dobře pamatuju, když bylo něco se skokem, tak to bylo většinou dvojitý skok, no pokud si trepe matu, no a teď tu máme hru, kde bude trojitý skok, ale věřte, že tohle je jedna z her, která je snad jedna z těch doopravdy nejtěžších od ketchupu a už jsem od ketchupu hrál přece na hodně her. A váš úkol je vždy přeskočit tyto bodliny. Možná se vám to zdá jako jednoduché, ale pokud tyto tři skoky vlastně si vyplýtváte hnedka na začátku nějaké překážky, tak spadnete. Což vám můžu ukázat například, jak vidíte, že jsem vyplýtal hnedka nahoru, no a ten skok mi tam chyběl. Takže než jsem se tuto hru trošku víc naučil a pořád ní ještě neumím, jak bych si představoval, bude vám to opravdu literovat a to si myslím, že je dobře. Není to prostě hra, kterou budete umět hnedka po prvních dvou kolech. Například i takovýhle kruh mi chvilku trvalo, než jsem přišel, že musím do něj skočit z absolutní blízkosti. No, ketchup má hry free to play, takže vám to akorát občas nepříjemný, nějaká ta reklama. No, vidíte, opět se mi to nepovedlo. My se ale ještě můžeme podívat na další věc. No a máme tu samozřejmě něco k nakoupení a to je v prostředku. Za vlastně ty zlaťáky nebo zlaté diamanty, jak bych to nazval, které sbíráte po cestě, si můžete nakoupit nové míčky nebo nové cores. No, vidíte, že ceny jsou tu prakticky u bolos od 75 až do 100, takže máte tu hodně velký výběr a u core jsou to ceny 55 a 75, takže je to levnější. Jak vidíte, u bolos už tu mám něco otevřené a jsou to akorát nějaké spíše barevné provedení a myslím si, že nejspíš i moc jiné než barevné změny to asi nebudou. No a to by bylo ke hře Triple Jump všechno. Opět povedená hříčka, která se ketchupu náramně, ale náramně povedla. No a to by bylo pro dnešní, pokud se nepletu, 8. díl Hrajeme na tabletu všechno. Doufám, že se vám dnešní díl líbil. Pokud ano, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběh, tak si mě můžete určitě přijat do odběru. No a pokud máte nějakou otázku, tak se nezapomeňte zmínit. No, nicméně to by bylo pro dnešní díl Hrajeme na tabletu všechno, já bych s vámi rozloučil, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a ahoj. Oh, škoda. Zase. Hra je dostupná jak na Android, tak i iOS.